čau, Vinejka, dneska tady mám další video z Robloxu a dneska se lidi společně podíváme na minihru Baldur's Basics. Pokud tu hru znáte, tak já si myslím, že asi ji znáte úplně totálně všichni, protože teďko to docela jede na YouTube Baldur's Basics. Nicméně tohoto je teda předělávka do Robloxu a my se dneska teda pokusíme sebrat všech 7 notesů od Baldyho. A doufám, že mi teda Baldy nechytne. Nicméně, v této minihře v podstatě můžete hrát i za Baldyho a v podstatě normální. Je to prostě normální předělávka. Já nevím, jak to popsat, prostě normálně musíte sebrat těch 7 notesů a vyřešit ty matematické hádanky. Jinak to říct nejde. Nicméně, jdeme se do toho dát lidi, pokud se bude veliko líbit 500 lajků, kdyby tady bylo, by to vážně super. Pokud mě ještě neodebíráte, bude to super, když mě začnete odebírat a určitě hoďte dole zvoneček, ať nepřijde o žádný videjku. Nicméně, já tady furt kecám a mě ubíhá čas, takže jdeme na to. Tak. Jsem tady, jde, tady po mně už momentálně jdou. Nicméně, máme jenom 8 minut momentálně na to, aby jsme sehnali všech 7 notesů, takže doufám, že nějaký najdu. Protože pokud ne, tak to bude vážně na prd. Nicméně, originálně máte snad 10 minut tady v této minihře. Ale uvidíme, no, jak to dopadne. Jejda, hele, tamhle ten ředitel, takže musím se dát pozor, abych neběhal. Aby mě náhodou třeba neviděl, ježišmarja, to je tamhle ty další 20-kové, já jdu pryč. Nechte mě bejt. Hele, co bych tady mohl najít? A, coin. Nice. Jejda, tamhle, tady ta, fusekle. Wow. OK. Sakra, musím jít ještě pryč. Nevíte lidi, kdy mi to teďko zmizí z obličeje? Dobrý, když mi to zmizí z obličeje. Já jsem poprvé Baldur's Basics nehrál. Ale, viděl jsem na to několik videí. Nicméně, neviděl jsem ani, co se tady toto děje. A mám tady první notes, krása. 6 minus 4 jsou 2, 6 plus 1 je 7, číslo, jaký random. Dobře, máme to. Máme první notes. Pozor, tam jsou ten dvouhlavý chlápek, vůbec nevím, co sakra on dělá. Můžeme se na to potom podívat na, no, v menu. Co dělá tady ten cápek, ani nevím, tady na tom kolečku, by mě docela zajímalo. Nevadí, nicméně jdeme dál. Tady máme anglickou vlajku, krása. Tady by, ne. Není tady nic. Baldy je vrtě někde daleko. Jsem slyšel něco tam v tý, tamhle v... Ha, další notes. 8 minus 1 je 7, 6 minus 3 jsou 3 a nějaký random číslo tam můžeme dát. Dobré. Máme tím pádem 2 notesy. Jsem spokojený. Mám nějaký ten progres. Máme ještě 6 minut, 6 a půl minuty. To je dobrý. Skoro jeden notes za minutu, což je dobré. Tak. Co tady, tady je asi žádnej, je tady notest, já si sradnu, fakt tady notest, 5 minus 2 je 3, 9 plus 1 je 8. Špatně, jo, protože 9 plus 1, já jsem myslel minus 1, soráč, 10. A random číslo. Dobrý, máme teda 3 notesy, musíme se ale dávat už velký pozor, máme teda 6 minut pořád. Ještě to furt stíháme, lidi. Ještě to stíháme, stíháme to, hele, další notest. Ne, to není notest, to je kazeta. Sakra, sakra, sakra. A notes, dobrý, budeme mít čtvrtý notes. Krása, 9 plus 3 je 12. Já ho slyším. 9 minus 4 je, počkat, ne, 3, 6, ne, minus 4, soráč, teď nevím, prostě vůbec nevím. 5, jo, dobrý. A tohoto, já jsem byl úplně vystresovaný, že teďko kolem mě Baldy. Ale dobrý, dali jsme to. Máme teda 4. Nevím, co to sakra bylo. Já fakt nevím, k čemu je tady ta věcička. Nicméně, jdeme dál. Tady nic. Ne, ježišmarja, Řídia. Řídia mě načapal, ale dobrý, máme tady další notes, krása. 6 minus 4 je 2, 5 minus 3 je 2 a random číslo, cokoliv. 5 notesů ze 7 lidí máme. Už jenom 2 notesy a máme hotovku. Hele, tady máme nůžky. Ani konkrétně teďko nevím, k čemu jsou nůžky, takže se ještě potom můžeme podívat zase. Ty kráso. To jsou nervy. To jsou nervy, lidi, máme pořád jenom 2 podělaný notesy musíme najít. Teď to už bude problém, protože fakt jako nevím, kde jsem byl a kde, nevím, kde jsem nebyl. To je fakt jako napr, tady nic není. Tady pozor, jestli tam nebude Baldy, nebo někdo tam nebude. A Baldy ho neslyším, takže v pohodě snad. Hele, tam je ten Řídě zase. Tady evidentně nic, schválně, jestli tady něco nebude. Ježiš, ta ženská, no to má holčička, co si chce furt hrát. Ne, nech mě bejt, nebudu si s tebou hrát. Dobrý.
Ne, nebudu si s tebou hrát, prostě kašlu na tebe, hrát si s tebou nebudu. A dotes! Dobrý, 8 minus 1 je 7, 5 plus 2 je 7 a random číslo je třeba tohle. Dobrý, máme 6 dotesů, lidi. Poslední dotes, děláš si 7, 7 plus 3 je 10, to už si užijeme, máme 3 minuty ještě. 7 plus 4, 11. OK. 7 dotesů mám. Teď se musím dostat pryč. What? Lidi, co se sakra děje? Tudy? Ne, ne. Baldy! Je tu Baldy! Oh my god, dobrý, on mě šoupnul dál. Lidi, já nevím, kudy se mám dostat ven. Tam je Baldy za náma. Lidi! Já nevím, kudy. Tudy? Ne. Možná, počkej, exit! Exit, exit, lidi, mám exit! Ne, byl to nefu, oh, yes! Woo! Vyhrál jsem hru! Nádhera! Hele, být Baldy now. Můžeme být Baldym, lidi. Schválně to zkusím, jo, za Baldyho musím zaplatit 150 robuxů. Vážně. A tak co, kašle na to, jdeme si zahrát za Baldyho. Teda pokud se mi to podaří. Asi ne, nejsem Baldy. Utratil jsem 150 robuxů jen tak. Wow. Ale ne, lidi, já si spíš teda chci jít kouknout, co teda znamenají tam ty další ty cápkové. Takže jdeme se kouknout sem. Dobře, Baldy, controlled by a player. To jsme teda viděli. Principal, he catches you running. To jsme teda zjistili, že on když teda běžíme před ním, tak on nás chytne. Art and crafts. Running into him will cover your screen paint. Jasně, tak proto jsem byl celý černý, nevím, to bylo pěkně na prd. Superintendent, he will alert Baldy to your location if he gets near you. Aha, tenhle ten cápek, která nám řekne Baldymu, že jsem blízko něho, jasný. Playtime známe, prostě musí si s ní hrát. Sweep time, when it's sweeping time, he will move around the school and sweep anyone in his way. Aha, že bude zametat, jasný. Let's drum, tohle cápka jsem potkal snad jenom jednou. If you bump into him, he might want you to hear his drum, he will mute you for a while. Jasně, že prostě, že nám bude chtít zahrát a my budeme muset prostě čekat. Tady máme nějakýho šikanátora. He won't let you pass until you caught up an item. Jasně, že nás nepustí nějakým určitým směrem, aby než mu něco přineseme. A tady ten cápek. First prize, the winning science experiment, this mech will... Flying you in the opposite direction you walk in. Jo, jasně, to vím. OK. A tady jsme měli nějaký teda věci. Use it let when meeting or jumping with playtime to cut the rope. Aha! Takže když potkáme tady tohle tu holku s tím playtimem, takže můžeme přestřihnout to švihadlo a prostě nazdar. Nebudeme si hrát! Speed poťák, jasný, chocolate bar, jasný, to známe. OK. Lidi, já teďko počkám. Za chviličku bude konec hry. Takže já jsem zvědavej a pokusím se si zahrát za Baldyho, pokud to teda půjde. OK, Baldy teďko momentálně vyhrál, takže bych se měl snad pokusit... Oh, jsem lidi, Baldy, nice! Tak jdeme po nich! To bude srandička, OK, počkej, tady máme dokonce nějaký ten. Dobře, my nemůžeme sprintovat, koukám, což je teda velká škoda, ale zkusím to schválně. Támhle koukám, máme nějakou matematiku špatnou, takže já se tam schválně zkusím dostat. Uvidíme, jak to dopadne. Mám, že vlastně budou chyt takovýhle upozornění jenom, dobře no. Haha. Koukám, že mi tady teďko hlásej. Jakoby... To je super, že mi to takhle hlásí, že prostě vím, kde přesně odkud jako oni chodí. Tam máme nějaký kamarády, dobrý den. Baldy vám přichází, dobrý den. Hele, oni už mají jeden ze sedmi, ty kráso. To není moc dobrý. Hey Baldy, over here. Dobře, jdu tam, neboj se. Počkej, možná tady? Ne, tady nikdo není. Tam je ten cápek. Musím se dávat pozor, lidi. Musím se dávat pozor, musíme někoho chytit. Tam máme dost lidí, ty kráso. Já jenom doufám, že se třeba někdo jako, já nevím, bugne nebo něco takového, že bych ho prostě fláknul před tím pravítkem, že jo. Tak pojď.
Ty hajzlíku! Pojď sem! No, nice, máme prvního cápka. No pojď sem, kamaráde, party baté trojko, boha, pojď sem. No tak. Je velká škoda, že nemáte žádný jakoby speed boost, něco cokoliv. Bych bral, ty kráso. Haha, chytí ho. Dobrý. Když pane, ten sweep time mě tady taky zaseknul, co to je? Lidi? Já nechci ten sweep time, boha. Proč to funguje i na mě, boha? To nechápu celkem. Ale jsem rád, že jsem teda chytil dva lidi, jo. Aspoň něco. Hele, kamarádík! Pojď sem, chlapče! No pojďte ke mně, hoši! Tady máme nějakýho... jak se jmenuje? Jo, te TV. Nazdar! Máme jedno! Můžu tady tím projít, nebo ne? No nemůžu, aha. Já jsem si myslel, že můžu, víš, já jsem jako ten baldy, takže bych mohl, a oprdla, jsem vědětně ne. Pěkně na prd tohle. Haleme se, kdo se tady chce ukrejt. Tam je nějaký chlapec! No tak já mu půjdu naproti. Velká škoda, že on mě slyší, ale já se nenechám. Nazdar! Dobrý, máme dalšího cápka. Ale furt tady máme 3 ze 7 lidí. Musíme něco udělat. Musíme někoho chytnout, boha. Někoho, kdo tady má ty 3 dotesy, tyjo, pozbíraný. To se mi vůbec nelíbí, tohleto. Tamhle někdo pokazil matematiku. Ale. Chlapče, měl se srdči učit. Jdeme tam. Nazdar! Máš to podělaný. Nádhera. Chlapče, kdo pak to tady je? No nazdar! No nazdar, ty kráso! Jsi si myslel, že se přede mnou schováš, jo? Nazdar! Nic takového nebude. Chlapče, jestli si myslíš, že mě tady jako nějak utečeš, tak to tak není. Ještě tady máme někoho. Nazdar, kamaráde, pojď ke mně, pojď k tatínkovi, pojď ke svýmu baldimu, nazdar. Tak, takhle se mi to líbí. Nicméně lidi, 2,5 minuty ještě momentálně schází k tomu, abych já tady konečně vyhrál. Takže jsem zvědavý na to, co se potom stane, kolik já dostanu potom expu. Jsem docela jako zvědavý, no, musím říct, jako, docela mi to jako za toho baldyho jde, musím říct. Jo? Jsem spokojený. Ale, guten tak, nazdar. Hele lidi, 1:50 a mám to hotový. Tady další zase chlapec, neumí matematiku. Hele, jako docela se divím, naučte se matiku, jo, naučte se to a potom nebudete takhle potrestaný mým pravítkem. Ale, kopak to tady máme, plesk ho. Tak čau. Lidi, tohle se mi začíná líbit, takovýhle šikanování studentů. 1 minuta. Zbývá lidi 1 minuta a mám kompletní vítězství. To bude nice. Fakt jako těším se, kolik dostanu expu, to bude hodně velký haus. Ty kráso. 40 sekund. Ty kráso, kdo se nám to tady schovává? No nazdar. No nazdar. Jak se tam schovával v koutě, ne? Jak si myslel, že ho vůbec nenajdu, pe, total. Jako lidi. Přede mnou to neskoušejte. Fakt ne. Neskoušejte. 20 sekund a já už si v podstatě můžu jenom chillovat. Prostě na pohodku a... Jo? Bude to nice? Mám krásnou výhru, nikdo nesebral potřebných 7 notesů, aby se dostal pryč. Takhle jsem já, Baldy Vendali. Baldy wins, nice, získal jsem docela dost expu, musím říct, za chvilku budu mít great 2, ale to už asi někdy jindy. Lidi, doufám, že video líbilo, pokud hodíte like, my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího videa z Robloxu. Tak jo, čus!